Petr platí vaše účty. Jsme teď před veterinární klinikou v Čáslavi. Odchytli jsme tady paní Dobrý, já jsem Petr Brožík z Rádia Blaník. Já vás zdravím. Jak se jmenujete, křestní jméno aspoň? Ano. Hanko, vy jste tady něco řešili s pejskem, co se stalo, co se děje? Máme zažívací potíže. To je nepříjemný pro psa, pro člověka taky samozřejmě, ale kolem zvířat to všechno stojí velikánský peníze. Vidím, že vy tady máte akorát v ruce účet. Ano. Kolik to stálo? Skoro 5000. Tak jsem měl pravdu, že to všechno stojí ranec. Teď kdybychom těch skoro 5000 za pejska zaplatili, bylo by to dobrý? Tak to by bylo úplně úžasný, to se mi ještě v životě nestalo, aby za mě někdo něco zaplatil. Fakt? Takže taková první výhra v životě skoro? Skoro první výhra, určitě první. Jak jsem říkal, kolem těch zvířátek a veteriny je spousta peněz, takže těch 5000 pro vás teď mám. Tak děkuju, děkuju moc. Petr platí vaše účty. Teď jsme v Chrudimi na čerpací stanici. Viděli jsme pána, že tady tankoval svoje auto. Dokonce dítko veze ze školy, ze školky, nevíme. Tak ho zkusíme překvapit. Dobrý den, dobrý den. Už vás prosím, to je vaše auto? Já jsem Petr Brožík z Rádia Blaník, dobrý den. Vy jste si natankoval? Natankoval. Poprosím vaše jméno, aspoň křestní. Martine, bylo by příjemný, kdybych vám tu nádrž zaplatil? Bylo by to příjemný. Máte účtenku čistě náhodou? 13. No jo, ale 13 korun. Takže no, já mám jen zpátky ty peníze, berete? Beru. A místo toho, co byste pořídil třeba? No, nevím, tak koupím mladímu třeba Lego. Jo? Tak ruku na to, hele. 13 korun. To je všechno. Já vám gratuluju. Mějte se báječně. Petr platí vaše účty. Další nákup platím v Pardubicích. Dobrý den, já jsem Petr Brožík z Rádia Blaník a vás zdravím. Dobrý den. Jak se jmenujete? Jarso k***čka. Jardo, no, vy máte ale krásnou účtenku. To je správný had, takový máme rádi. Hele, řekněte mi, kolik tam máte ten účet? 1803 korun. 1803 korun. Tak byli byste pro, kdybych vám tady zaplatil? Proč ne? Co jste nakoupili na víkend, tak na zobání? No, mám to jakoby na víkend a pro holku hlavně jídlo. Vidím tady jogurtíky, krásný, super. 1800 je tohle? Hele, a 3 koruny ještě. Přesně, ať to máme. Jsme Blaník. Jediné rádio, které platí vaše účty. Vaše účty platíme každé všední ráno, krátce po 7:00 u nás na Blaníku.